Soutěžení v atletických disciplínách, bězích, skocích, brzích, hodech provází lidstvo od jeho samého počátku. Za první oficiální atletickou soutěž lze považovat začátek olympijských her v Starém Řecku v roce 776 8. července. 13. července 1904 potom lze považovat za první oficiální atletické závody v Hradci Králové. Máme před sebou deník spisovatele, novináře a také atleta Emila Vachka, který za dobu svého působení v Hradci Králové do něj zapsal také zprávu o první valné hromadě atletického kroužku v Hradci Králové. Na programu byla volba funkcionářů, předsedou zvolen jednohlasně kolega Jaroslav Pešánek, místopředsedou Josef Neumann, jednatelem Emil Vachek, starostou Jaroslav Čeřenský, pokladníkem Alois Dám. Výbory Josef Lepjarský, Arno Školísko, Vincent Neuwirth a Rudolf Mayer. Zapisovatelem Jaroslav Doubrava, správcem nářadí Adolf Žabokrcký. První atletický oddíl v Hradci byl SK Hradec Králové, založený Štěpánem Plentou a dalšími v roce 1920. Oddíl střídavě fungoval málo až do roku 1946. V roce 1946 se potom začíná historie hradecké atletiky v Sokolu Hradec, kam atleti přestoupili. První skutečně celorepublikově významnou atletickou osobností z Hradce Králové, mnohonásobným reprezentantem byl Míla Moravec. Byl také účastníkem 2 mistrovství Evropy v desetiboji. V roce 1950 v Bernu byl na 5. místě. Dalšími významnými atlety let 50. a začátku 60. byli bratři Kynosové. Václav byl členem 4. štafety na mistrovství Evropy 1958. Jiří Kynos potom už jako člen Dukly Praha byl v reprezentační štafetě, která obsadila 4. místo na olympiádě v Mnichově. V 60. letech za Hradec na olympijských hrách v roce 1964 v Tokiu startovali kladivář Josef Matoušek, který skončil 9. a vytrvalec Josef Tomáš, který byl na 10 kilometrů 19. Tuto etapu a tuto generaci úspěšně završila Jarka Jehličková, která v té době už jako členka Rudé hvězdy Praha se stala mistryní Evropy v Atenách v roce 1969 v novém světovém rekordu. Dalšími významnými postavami hradecké atletiky byla diskařka Jitka Kostková, později provdaná jako Prouzová, držela dlouhou dobu československý rekord v hodu diskem. A posléze se takovou hvězdou hradecké atletiky stala Zuzka Leibnerová, která ještě pod dívčím jménem se zúčastnila olympijských her 1988 v Soulu jako sedmibojařka a rekord národní z té doby vydržel až do roku 2013, kdy Zuzka už jako matka 3 dětí startovala pod jménem Valentová znova za hradecké družstvo žen. Tak u Sokola Hradec Králové se postavila vlastně své pomocí brigádnicky první 400-metrová šestidráha v Hradci Králové. Na tomto místě pak stadion s různým povrchem funguje dodnes. Že na atletiku chodili diváci v době před televizní, můžete vidět na tom na záběru mnoha tisícové návštěvy, zejména na památné mistrovství v roce 63, ale také na utkání Hradec Pardubice nebyly žádnou výjimkou. Údajně největší návštěva byla odhadovaná mezi 6 a 8 tisíci diváků. Největší událostí hradecké atletiky asi stále zůstává mistrovství republiky v roce 1963. Tehdy tady bylo vytvořeno nejvíc rekordů mistrovství a také nejvíc rekordů dospělých na jedněch závodech. Můžeme také říct, že se tím završuje jedna bohatá etapa hradecké atletiky.
Mimo jiné vítězem mistrovství a jednou z tváří mistrovství byl kladivář Josef Matoušek, který tady hodil československý rekord. Byl to první kladivář, který se dostal v Československu přes 65 metrů. Josefem Matouškem začíná jedna z blištivých etap hradecké atletiky, jeho kladivem. Po něm se stal další hradečák Jaroslav Charvát prvním Čechoslovákem, který hodil přes 70 metrů kladivem. V historických tabulkách pak můžete nalíst celou řadu dalších atletů, kteří začínali v Hradci Králové a dostali se na špičkovou československou a českou úroveň, jako byl Zdeněk Bednář, Josef Štěpánek, syn Josefa Matouška Miloslav, Jiří Ródr, Haškovec, Středa a končí to až po dnešní oporu ligového manšaftu Jirku Cabala. Jednou z nejnovějších atletických disciplín pak je kladivo žen. I tam máme dneska dvě mladé nadějné závodnice. Andreu Prouzovou, která má za sebou již reprezentační starty a v současné době drží oddílový rekord žen, a její tréninková partnerka Tereza Rudvíková, která už se dostala v historických tabulkách kladiva žen v našem oddíle na 2. místo. Od poloviny 60. let minulého století se špičková atletika v Československu už začínala provozovat jenom v Praze a několika málo oddílech, takže síla hradecké atletiky se začala projevovat spíše v mládežnických kategoriích, ať již to byli seřenci Františka Dundy, Jiřího Němečka, Jaroslava Vidrny a dalších, což pokračovalo až s těmi přestávkami až do dnes. I dnes je mezi našimi členy několik mládežnických reprezentantů: Honza Doležal, Radoš Rykl, Lukáš Hodboť, Dominik Miller, Kateřina Tropová, Andrea Prouzová. Celou historii hradecké atletiky se dá spojovat sportování se studiem a s výborným výkonem profese. Z hradeckých atletů by se dala postavit velmi dobře obsazená fakultní nemocnice. Samozřejmě to není jediná profese. Hradečáci jako atleti jsou k nalezení třeba v projekčních kancelářích, mezi ekonomii, informatiky, a celá řada jich vystudovala místní pedagogickou fakultu a věnovala se učení, ať už na základních, středních nebo vysokých školách. A co závěrem? Atletika je a může být pro každého sport na celý život, od malých dětí přes špičkovou závodní atletiku až po veteránské soutěže. Mě je 84 let, že jo? A atletiku dělám tak 70 let. Když už kolena nesloužily, abych mohl skákat o tyči, tak když mě bylo 65 let, tak jsem začal házet kladivo. Z nouze, abych mohl něco dělat, protože jsem už skákat tamhle na tom doskočišti, už jsem nemohl, že jo. Tak od mých 65 let házím kladivo, teďka mě bude za rok 85, tak to bude taky 20 let. Jsem mistr republiky v hodu kladivem a v loni jsem se tím kvalifikoval na 4 utkání do Slovinska, kde jsem vyhrál hod kladivem. V současné době hradeckou atletiku nejvíce podporuje ze svých grantů magistrát města Hradce Králové. Významný příspěvek dostáváme také od České obce Sokolské a od Českého atletického svazu. Tento film vznikl také z podpory klubu Přátel Hradeckého demokratického klubu.